Ale tady ale před námi je kuchyně. Ke střelbě připravit! Přijet! Vedle sebe, jeden, druhý! Chtěla bych vás přivítat na akci, kterou pořádáme ke 373. výročí bitvy u Jankova. Už je to docela dost let. A jsem moc ráda, že jste přišli v takovémhle počtu. Chtěla bych vás tady ještě jednou přivítat. A pan generál Torstenson vás zve na prohlídku kláštera. Můžete si s náma zahrát takovou malou hru, kterou, díky které poznáte vojáky z doby 30-leté války a užijte si aktivitu vevnitř i venku. A doufám, že zítra se sejdeme všichni na bojišti v Jankově. Vykustič! Oba houfy, sformovat! Pikeníři nyní začínají cvičit a mušketíři fasují menáž u polní kuchyně. U polní kuchyně si můžou dojít pro jídlo i diváci, aby ochutnali, co se opravdu jedlo v 17. století. Samozřejmě, že pikeníry nenecháme hlady a až docvičí, tak na ně v kotli také něco zbyde. Diváci si v klášteře můžou zahrát hru, během které poznají jednotlivé typy vojska během 30-leté války, poznají mušketýry, pikeníry a vždycky tam máme něco, co úplně do tého 17. století patří. Generál Torstenson mezi tím se svými pobočníky plánuje strategii na další den. A už přichází první diváci, kteří u generála Torstensona mají svoji hru zakončit. A možná, pokud byli úspěšní, tak dostanou i nějaký ten žolt. V horním patře kláštera je připravena stálá expozice, která se vztahuje právě k Jankovské bitvě. Můžete tam vidět část vojenského tábora, mušketýra, pikeníra, můžete tam vidět fotografie, které vznikly před 3 lety k 370. výročí. Nyní jsme se s kamerou přesunuli přímo na bojiště k Jankovu. Je 3. března roku 2018 a začíná nám druhý den naší vzpomínkové akce. Máme výborné počasí, protože podle historických záznamů před 373 lety také mrzlo a také musela jízda projíždět přes zasněžené doliny. A na Jankovském náměstí už se nám chystá průvod vojska, které potáhne na bojiště. Sešlo se nám více než 100 vojáků a už se chystají na pochod. Vojáci se vydali na pochod nejen za zvuku bubnů, ale také za typického cvakání furket, které doprovází pochod mušketýrů. Za pochodující armádu se připojují také diváci. Průvod vede švédská armáda a za ní pak pod vlajkou s orlicí následuje armáda císařská.
Trasa průvodu vede po významných místech Jankovského bojiště, například kolem jednoho z mnoha hromadných hrobů. Červený císařský prapor s orlicí je replikou praporu, který byl skutečně přítomen na bojišti u Jankova, padl do rukou nepřítele a dnes bychom ho mohli vidět v muzeu ve Švédsku. V průvodu za vojskem vidíme také paní starostku Jonštovou a pana senátora Větrovského. Obě armády postupně přichází na bojiště. Máme krásné odpoledne, tentokrát 3. března, nikoliv 6. a jsme na Jankovském bojišti. Dnešní bitva bude trošičku odlišná od předchozích ročníků, protože máme pravé autentické jankovské počasí, tak jak podle záznamů bylo před těmi 373 lety. Doufejme, že se nám to tady vydaří všechno, aspoň počasí nám přeje. Máme tady dobrou stovku bojovníků, kteří se utkají v takové vzpomínce na Jankovskou bitvu. Přímo za námi se nachází švédský polní tábor. Letošní ročník jsme vylepšili opevnění tábora. Máme tady pletené šancovní koše, máme tady obrané ježky nebo také španělské jezdce, jak se jim říká. A tato opevnění samozřejmě hodláme zapojit do bitvy. Další opevnění nebo další opevněnou dělostřeleckou baterii máme uprostřed bojiště. To je také novinka oproti loňskému roku, protože tam jsme měli opevněnou jenom jednu stranu. Chtěla bych moc poděkovat všem skupinám, které nám přijeli i přes poměrně značný mráz, který panoval až do včerejška nebo do dnešní noci. Jsou to lidé, kteří se nadšeně věnují tomuhle koníčku, jsou z celé republiky. Máme tady lidi, kteří jeli několik set kilometrů, dokonce někteří i ze zahraničí a rádi přijeli nás podpořit na téhleté akci. Bez nich by se to vůbec udělat nedalo. A nyní kamera nahlédla přímo do tábora, kde se vojáci chystají na následující střetnutí. Po náročném pochodu část vojska odpočívá. Dělostřelci už jsou připraveni na bitvu. V rámci doprovodného programu předvádí regiment zemské hotovosti a Butler Dragoon Regiment výcvik pěchoty z doby 30leté války. Cvičí mušketíři i pěkeníři, napřed každá složka samostatně a pak společně. Na
závěr doprovodného programu je pro diváky připravena i ukázka výcviku kanonýrů. Částí našeho programu je také vzpomínka na vojáky, kteří zde v roce 1645 padli. Zazněla slavnostní salva a zástupci skupin vojenské historie pokládají věnce. Slova se ujala paní starostka Jonštová i senátor Větrovský a modlitbu za padlé pronesl pan farář Adamčík. Členové spolku vojenské historie přijeli nejenom kvůli bitevní ukázce, ale také, aby vzdali hold těm, kteří zde v roce 1645 padli. I přes mrazivé počasí dorazilo několik stovek diváků. Boj zahajuje císařská strana útokem na švédskou dělostřeleckou baterii. Vojáci reagují na povely svých důstojníků a přesouvají se po bojišti. Diváci můžou vidět několik akcí, které se v Jankovské bitvě skutečně odehrály. Způsob boje, který můžete vidět, přesně odpovídá taktice používané v 17. století, akorát v menších počtech. Každá jednotka má svůj prapor, kterého si vojáci velice cenili, vážili, ale který má také praktický význam v bojových akcích. Kolem praporu se vojáci shromažďovali a pokud se jednotka v boji rozpadla, tak vojáci viděli, kam se mají vrátit. Nejčastěji používanou palnou zbraní v 17. století je doutnáková mušketa. Mušketíři musí mít velmi dobře nacvičený takzvaný drill, aby byli schopni své zbraně nabíjet rychle. Během boje mají navíc u sebe všechno, co potřebují, to znamená střelný prach, hořící doutnák i olověné kule. V Jankovské bitvě hrálo důležitou roli dělostřelectvo, hlavně na švédské straně. Generál Torstensson dokázal to, co pouze málo velitelů jeho doby, a to bylo přesouvání kanónů během boje. Nedílnou součástí armád 30leté války jsou pikeníři. Většinou jsou to statní muži vysokých postav, protože válčit s píkou je velmi fyzicky náročné. Píka za 30leté války měřila 4 až 6 metrů, ty naše jsou většinou 5metrové a dokáží udržet nepřítele v patřičné vzdálenosti. Stejně tak jako prapor doprovázel každou jednotku buben. Za pochodu bubeníci udávali takt a v boji dávali vojákům signály a pokud bylo třeba vyjednávat, tak byl jakožto nižší důstojník vysílán právě bubeník.
Dopoběhněte směrem do tábora, dejte si V závěru boje přejímají iniciativu Švédové a v boji muže proti muži doráží zbytky císařských.